Čau, já jsem Pálo a vítám vás na naší cestě k milionům anebo k bankrotu. Skončil nám poslední zářijový týden a jak můžete vidět, tak jsme v něm opět byli úspěšní. Navázali jsme tak na ten předchozí týden, ve kterém jsme vydělali 23 550 korun. Tentokrát to byla o něco nižší částka, ale i tak je hezká a je to 14 400 korun. Dohromady jsme tak za 2 týdny vydělali necelých 40 000 korun. Tentokrát jsem dal 7 tipů, nebo 8, protože jeden tip stejně jako před 14 dny, jestli si na to vzpomínáte, tak ještě jeden tip nebyl odehraný a tentokrát taky ještě není, takže jsem dal 8 tipů, ale započtu do tabulky jenom 7 a ten další tip potom nechám až zase na ten další týden. No a 5 těch tipů vyšlo a 2 z nich nevyšly. A když se podíváme do tabulky, tak bych se zastavil asi hlavně tady u těch posledních 2 zápasů, protože jsme v nich měli vsazeno na jednu hráčku, a to Nefisu Berberovič, která měla na portugalském ITF-ku dost povedený turnaj a nejprve po krásné otočce tady v tom prvním zápase porazila Boskovič v kurzu 2,44, takže jsme na ní měli čistý zisk 7200 korun. A potom tady opět v tom posledním zápase hrála velmi vyrovnaný zápas, taktéž tříseťák. Bohužel v tomhle už ale nezvládla koncovku a my jsme tak ztratili naši sázku, ale i tak jsme na ní vydělali pěkný peníze. Celkově za tento rok jsme už vsadili 329 tipů a z toho máme čistý zisk 215 150 korun. To je výnos 13%. Od počátku projektu pak už jsem tady dal 870 tipů a z toho máme čistý profit 548 300 korun. Takže za chviličku nás tady čeká 550 000. Výnos je to 12,6%. Na grafu můžeme pěkně vidět, jak jsme prorazili ten strop 200 000 a dostali jsme se opět na nové all-time high a to je těch 215 150 korun. Tady máme klasický záznam ze skupiny Gold, kde můžeme vidět vsazené tipy z uplynulého týdne takže ten týden jsem začal 27. září, tady tím zápasem, kde jsme měli vsazený na Runeho a ty další tipy můžete vidět tady. A ten poslední tip z té tabulky je ta Berberovič za kurz 2,09 a potom tady máme ještě ten další tip, o kterém už jsem se zmínil, že ho započtu až do toho dalšího týdne a to je tady ten Basavaredy. A už jsme opět na konci videa. Pokud ještě neodebíráš moje tipy a chtěl bys, tak stačí, když budeš podporovat moji bonusovou tvorbu na Hero Hero, kam dávám sportovní previews k vybraným zápasům a pokud tak uděláš, tak já ti potom pošlu kód, přes který se dostaneš do vybrané telegramové skupiny. Podrobnější popis nalezneš na mých webových stránkách, na něž je odkaz v popisku tohoto videa. Dále budu rád za jakoukoliv vaši zpětnou vazbu, za like, za komentář nebo za cokoliv a vidíme se tady zase další týden. Mějte se hezky a čau.